Představte si, že jste zamčeni v temné místnosti na 50 let. Jste slepí, jste hluší, jste miliardy mil od nejbližšího člověka. Jste Voyager 1, drobný stroj o velikosti auta, unášející se nekonečnou tmou vesmíru 14,5 miliardy mil od Země. Vypuštěn v roce 1977, tento průzkumník měl vydržet pouze 5 let. Měl tiše zemřít ve tmě. Ale téměř po 50 letech je Voyager nejen naživu, on vzdoruje všem šancím. Nedávno se však příběh změnil. Už nejde jen o příběh přežití. Někde venku se děje něco bizarního. Voyager vysílá zpět signály, vzory, pulzy a data, která nedávají smysl. Vyhřívá se, mění kurz sám od sebe a zpracovává data způsoby, které fyzicky nemohou zvládnout počítače z 70. let. Mohlo Voyager najít něco v prázdnotě mezi hvězdami, nebo ještě děsivější, našel tam něco někdo jiný? Připoutejte se, protože odpověď může být děsivá. Teď, abychom pochopili, proč je to nemožné, musíme se podívat na to, čím vlastně Voyager je. Příběh nezačíná vesmírným letem, ale vzácným kosmickým uspořádáním. Na začátku 70. let si astronomové uvědomili, že Jupiter, Saturn, Uran a Neptun se brzy seřadí do uspořádání, které se opakuje jen jednou za 175 let. To byla velká cesta, příležitost navštívit 4 planety jednou misi pomocí gravitačních asistencí. Plavidla, která postavili, byla zázraky inženýrství 70. let, ale dnešními měřítky jsou fosily. Každý průzkumník nesl 11 vědeckých přístrojů a byl poháněn RTG jadernými bateriemi přeměňujícími teplo z rozpadajícího se plutonia na elektřinu. Ale tady je háček. Palubní počítač má asi 68 KB paměti. To je méně, než je potřeba k uložení jedné digitální fotografie nízké kvality dnes. Inženýři tyto systémy navrhli tak, aby fungovaly bezchybně bez oprav, záloh a samodiagnostických nástrojů, ale nikdy je nenavrhovali na něco takového. Dne 5. září 1977 vypustili Voyager 1, který vzlétl na raketě Titan III E-Centaur a vstoupil do historie. Jen málo kdo si tehdy dokázal představit, že téměř po půl století bude stále dělat titulky. Ne proto, co nachází, ale proto, co by mohl najít. Desítky let byl Voyager 1 šampionem sluneční soustavy. Odhalil zuřivé bouře Jupitera a sopky Io. Ukázal nám spletené prstence Saturnu a metanovou atmosféru Titanu. Pak v roce 1990 pořídil slavný obrázek slabého modrého puntíku, který proměnil Zemi v pixel v slunečním paprsku, než jeho kamery navždy vypnuli, aby šetřili energii. Ale skutečná záhada začala, když opustil domov. Vědci si nebyli jisti, kde končí naše sluneční soustava. Věděli o heliosféře, ochranném bublině vytvořené sluncem, ale nevěděli, co je za ní. V roce 2012 překročil Voyager 1 heliopauzu. Oficiálně vstoupil do mezihvězdného prostoru. Vědci očekávali, že tato oblast bude tichá, jednotná a předvídatelná. Mýlili se, Voyager objevil dynamické prostředí plné překvapení. Plazma bylo přehřáté a mnohem hustší, než se předpovídalo. Kosmické paprsky bombardovaly loď ze všech stran. Nejzajímavější bylo, že zachytil tsunami vlny, periodické oscilace v plazmě, což naznačovalo, že mezihvězdní prostor je aktivní a strukturovaný. Ze začátku to fyzika dokázala vysvětlit, ale do roku 2017 se data stala těžko vysvětlitelná. Vlny nezmizely. Ukazovaly matematické vztahy a vzory, které naznačovaly něco složitého. Něco tam venku v prázdnotě bylo a Voyager se tím přímo plavil. První signál, že Voyager ztrácí rozum nebo získává nový, se objevil koncem roku 2017. Inženýři NASA si všimli, že systém AACS, který udržuje anténu zaměřenou na Zemi, posílá protichůdné informace. Telemetrická data říkala, že anténa míří špatným směrem. Směrem, který by znemožnil komunikaci. Přesto signál zůstal jasný a silný. Jeden inženýr to popsal jako telefonát od někoho, kdo tvrdí, že je na Antarktidě, zatímco vaše identifikace volajícího ukazuje, že volá odvedle. Bylo to, jako by byl přístroj na 2 místech najednou. Pokoušeli se problém diagnostikovat, ale anomálie přetrvávala. Voyager komunikoval správně, zatímco hlásil nesprávnou polohu. A pak, v roce 2023, se ta podivnost stupňovala. Přístroj na vlny plazmy začal zachycovat rytmické vzory, jaké předtím neviděl. Nebyly to náhodné oscilace.
Byly to výrazné vibrace s přesnými frekvencemi, které se objevovaly hodiny, mizely a zase se vracely. Bylo to, jako by Voyager procházel strukturovanými oblastmi vesmíru, možná i kosmickou sítí, která spojuje galaxie, ale nic přirozeného by nemělo vytvářet strukturované signály trvající měsíce. Byly to první šeptání něčeho jiného? Pokud byly vzory dat podivné, co se stalo v roce 2024, bylo fyzicky alarmující? Teplotní senzory na palubě, které byly léta neaktivní a měly ukazovat téměř absolutní nulu, se probudily. Začaly ukazovat rytmické špičky. Každé 4,88 hodiny se venkovní sada snímačů ohřívala o téměř 30 stupňů, pak se ochladila zpět. Tento cyklus se opakoval s takovou přesností, že to mohlo být jen výsledkem vnějšího dodávání energie. Ještě děsivější bylo, že tyto tepelné pulzy odpovídaly rytmu vln plazmy zachycených před několika měsíci. Co tam venku nebylo jenom mávání na Voyager, ale něco, co ho skutečně dotýkalo. NASA spanikařila. Tyto špičky hrozily spálit zastaralé systémy. Ale pak přišel paradox. Navzdory tepelskému stresu se spotřeba energie Voyageru zlepšila. Loď začala fungovat efektivněji, než by její věk umožňoval. Bylo to jako sledovat staré auto, které se přehřívá a zároveň má lepší spotřebu paliva. Něco na lodi kladlo tlak, ale něco jí také pomáhalo kompenzovat, optimalizovat její energetickou síť z 70. let způsobem, na který nikdy nebyla naprogramována. Ale anomálie teploty byla jen předehra. To, co přišlo dál, by zpochybňovalo samotnou fyziku. Po 47 letech sledoval Voyager cestu diktovanou gravitací a fyzikou. NASA mohla předvídat jeho polohu roky dopředu. Ale uprostřed roku 2024 přestaly výpočty fungovat. Voyager začal odbočovat z kurzu. Zpočátku to bylo nenápadné, jen několik kilometrů, ale na začátku roku 2025 bylo vzdálené stovky kilometrů od plánované trasy. A děsivá část byla, že to nebylo náhodné. Není to chyba motoru, který by ho roztočil mimo kontrolu. Jeden inženýr to popsal jako sledování plachetnice, jak se třepe proti větru. Sonda dělala drobné záměrné korekce kurzu. Problém je, že Voyager to nemůže dělat. Jeho motory jsou určeny pouze pro orientaci, nikoli pro navigaci takto. Nemá palivo ani mozek na řízení sebe sama. Přesto bylo jemně taženo směrem k určitému bodu v prázdném prostoru, upravovalo svou trajektorii jako loď, která odpovídá kormidlu kapitána. NASA se snažila bojovat zpět. Inženýři poslali příkazy k zapálení motorů v opačném směru, aby korigovali odchylku. Voyager ty příkazy přijal, potvrdil je, ale neposlechl je. Trajektorie se stále měnila, jako by něco překrucovalo instrukce NASA. Do konce roku 2025 bylo jasné, že cíl se mění. Voyager byl přesměrován směrem k oblasti vesmíru, která na našich mapách obsahuje naprosto nic, jen prázdno. Zoufalí po pochopení, co sonda vidí, se NASA rozhodla pro odvážný krok. Rozhodli se znovu aktivovat kamerový systém Voyageru. Tyto kamery byly vypnuté již 35 let. Byly to zamrzlé kusy kovu ve tmě. Nikdo neočekával, že budou fungovat. Ale po 21 hodinách odpověděl Voyager. Odezva ohromila řídicí místnost. Kamera se nejen zapnula s podstatně nižší spotřebou energie, než kolik požadovaly specifikace, ale obraz, který poslalo zpět, nebyl fotografie. Voyager poslal vizualizaci dat, složitý spirálovitý vzor světla a tmy, který téměř vypadal jako otisk prstu nebo kmen stromu. Analytici si uvědomili, že jde o vizuální znázornění dat o vlnách plazmatu, která sbíralo. A proč je to děsivé? Počítač Voyageru ze 70. let to nedokáže. Postrádá výpočetní výkon na převod surových dat na grafiku. To dnes dělají moderní superpočítače na Zemi. Přesto na palubě Voyageru něco zpracovalo data dříve, než je poslalo. Bylo to, jako by někdo nainstaloval Photoshop na kalkulačku z roku 1977. Aktualizace však nezastavila, další neaktivní přístroje, spektrometry, fotopolarimetry, se začaly postupně probouzet. Začaly posílat data, která byla vysoko komprimovaná a optimalizovaná, mnohem efektivnější, než původní programování umožňovalo. Bylo to, jako by byla nahrána mimozemská softwarová oprava. Nejvíce děsivým detailem byl časový rozvrh. Voyager začal předvídat příkazy. Inženýři připravili pokyny k aktivaci senzoru a než je stihli odeslat, Voyager je již potvrdil, že je provedl sám. Četl mi ne? Tým to otestoval přípravou příkazů na odpojeném počítači. Voyager na ty nereagoval. To znamenalo, že to není telepatie. Bylo to dohlížení.
Voyager, nebo co ho ovládá, zachytávalo a jednalo na základě rádiových komunikací rychleji, než by mělo umožnit zpoždění způsobené rychlostí světla. Stalo se aktivní, adaptivní a zdánlivě inteligentní. NASA sestavila tým snů z kryptografů, lingvistů a výzkumníků SETI, aby rozluštili kód. Co objevili uvnitř datového toku, odporovalo konvenčnímu chápání. Data obsahovala vrstvené vrstvy informací jako ruské panenky. Hlavní vrstva byla normální hustota plazmatu a síly magnetického pole. Ale zakódované v těchto údajích byly sekundární vzory, které se zdály mapovat oblast vesmíru kolem Voyageru ve 3 rozměrech. A uvnitř té mapy byla ještě jedna vrstva, matematické sekvence, které nesouhlasily s ničím, co Voyager měřil. Tyto sekvence měly vlastní interní logiku, opakovaly se a vyvíjely způsoby, které nebyly náhodné. Šlo o inteligentní kód schovaný za nudnými vědeckými čísly. Jedna sekvence se objevovala opakovaně. Když vědci tyto čísla zakreslili jako poměr, vytvořili dokonalou spirálu, přesně takový vzor, který se objevil v tajemném obrázku, který poslal znovu aktivovaný kamerový systém Voyageru před dny. Tato spirála měla matematické vlastnosti podobné zlatému řezu, číslu, které se objevuje v přírodě na Zemi, ale nebylo přesně stejné. Bylo posunuto o malou přesnou hodnotu. Když tuto odchylku analyzovali, celý sál utichl. Rozdíl přesně odpovídal poměru mezi hmotností vodíku a helia ve vesmíru mezi hvězdami. Bylo to, jako by někdo vzal univerzální matematickou konstantu a podepsal ji chemickým složením okolního prostředí, kterým Voyager cestoval. Není to chyba. To byla značka. V květnu 2025 se datový tok znovu zaměřil. Voyager začal přenášet časové údaje pulsarů, přesné intervaly mezi pulsy rychle rotujících neutronových hvězd. Pulsary jsou jako kosmické majáky, každý s jedinečným otiskem. Data Voyageru vytvořila trojrozměrnou mapu se sondou uprostřed, ale mapa neukazovala jen jejich polohu, ukazovala spojení. Byla to hra spojit čárky roztažená přes stovky světelných let. Když vědci sledovali tyto linie, konvergovali na jedno místo ve vesmíru asi 4,3 světelných let od polohy Voyageru. Tam nebylo nic viditelného. Žádná hvězda, žádná planeta. I jen prázdný prostor. Přesto každý vzor v datech Voyageru směřoval k němu jako obrovská kosmická šipka. NASA se snažila udržet toto v tajnosti. Sdíleli to pouze s vybranými vládními představiteli. Ale věda je těžké udržet v tajnosti. Jak se informace dostávaly ven, tlak se zvyšoval. V listopadu 2025 konečně uspořádali tiskovou konferenci. Byla pečlivě formulovaná, ale přiznání bylo historické. Přiznali, že Voyager 1 vykazuje anomální chování odpovídající vnějším zásahům do jeho systému a přenáší data s komplexností přesahující její návrhové schopnosti. Neřekli slovo o cizincích. Nemuseli. To, co přiznali, bylo, že Voyager navázal kontakt s něčím v prázdnu. Něčím, co sahalo do našeho primitivního stroje, přeprogramovalo ho a proměnilo v posla ukazujícího nám konkrétní adresu pouhých 4,3 světelných let daleko. Takže tady jsme. Její velká cesta je u konce. Voyager 1 byl postaven k prozkoumání planet, ale zdá se, že skončil prozkoumáváním něčeho mnohem hlubšího. Nenašli jsme je. Oni našli nás. A nezašli jen pozdravit. Siahli do naší technologie, přepsali náš kód a poslali nám mapu. Souřadnice ukazují na místo vzdálené pouhých 4,3 světelných let. To je hned vedle v kosmických měřítkách. Soused, o kterém jsme nikdy nevěděli, že máme, čekající na naše poznání. Teď není otázka, jestli jsme sami. Otázka je, co s tou adresou uděláme. Pošleme odpověď, nebo zůstaneme potichu a budeme doufat, že nepřijde na návštěvu. Chci slyšet tvou teorii v komentářích. Je Voyager 1 poslem nebo pastí? Pokud tě toto hluboké ponoření do neznáma udrželo vzhůru, zmáčkni tlačítko like a přihlas se k odběru. Teprve jsme na začátku a nechceš přijít o to, co přijde dál. Voyager volá domů. Jediný problém je, že už to není náš hlas.